Pekingu. Budou vám pomáhat. A taky učit vaše děti čínsky. Dobrý den. A nenechat se zotročit. Vlci mě učarovali. Chtěl bych si chytit mládě. A pozorovat ho. Z nejvyšších míst přišlo nařízení, že máte zdoupat, vybrat vlčata. Děláte to tak na jaře, ne? Jestli pobijeme mláďata, budou se mstít. Je to rozkaz. Od kultovního režiséra filmu Sedm dní v Tibetu a Jméno růže přichází epický příběh o přátelství člověka a vlka. Myslíš, že děláš dobře? Chovat vlka u pastevců. Dobrou noc. Vlčku, je čas k jídlu. Dobře. Co je to? To já... Přiznávám se. Když vlci uslyší mládě vyjít, přijdou ho osvobodit. Zaútočí na nás. Už ho konečně pust. Tak dost! Je to můj vlk, ne tvůj. Já ho krmil a mám ho rád. Chytil si boží stvoření a zotročil si ho. Jednou si to zodpovíš. Přistaňte! Totem vlka. Uteč. Už brzy v kinech.